Máme pichlou gumu. Wow. Hola. Vítejte u nového videa a jedeme s přítelem. Je to rozmazané? Jedeme na Floridu. Vyloženě jedeme. Protože jedeme autem. Jedeme 6 hodin. Teďka je půlnoc. To jsem říkala v minulém vlogu. Jsem unavená jako prase. Budu spát. Teďka za chvilku vyrážíme. A jdeme do Universal. Takže se mega těším. A ochutnáme jídla a všechno. A mám mega radost. Těším se extrémně. Mám jako docela vysoký očekávání. Ale teďka jsem už s přítelem tady asi 4. den. Středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Pátý den už a prostě jsme si užívali jakoby čas spolu, byli jsme s jeho rodinou, byli jsme na svatbě a bylo to fakt super. We're starting, let's go. Dala jsem si 2hodinový nepík a hádejte, co se nám stalo. S naším štěstím máme, nemáme pichlou gumu, ale máme vypuštěnou gumu, takže ji musíme teďka nafouknout, ale hádejte co. My nemáme drobný, my máme jenom kartu a tady je zatím všechno zavřený. Tohleto, to jsou teďka jenom automatický pumpy. A další otevřený, co vidím někde, tamhle jedna benzínka přes silnici. Tamhle je nějaká restaurace, tamhle je benzínka. Jej, kvůli tomu jsem se probudila, že mě přítel probudil a řekl, hej, museli jsme zastavit. A já, OK. Ach jo. Byli jsme teďka ve Waffle House. We have quarters. Dali nám čtvrťáky za $2 a já jsem si chtěla koupit pití a podle mě se nad náma... Asi se nad náma smilovala, že jsme vypadali moc zoufale a dala nám to pití. We have free drink. Say it again. To take card. So we went over there for quarters. And over there. And you lost your slipper. Can you take a picture of the tire? Good job, babe. Don't let the tire blow up in your face now. Beru to zpátky. Máme pichlou gumu. Takže jsme teďka vzali náhradní rezervu. Najděte si chlapa, co tyhle věci umí, protože já bych byla ztracená. A je to mega hot. Good job. It's still not tight. Nejenom, že je silnej, ale on je i vtipnej. Vyměnili jsme gumu a zjistili jsme, že ta nevydrží skoro nic. Musíte jet jenom 80 kiláků za hodinu. A dojeli jsme teďka do Walmartu, který otevírá v 6. Momentálně jsou 4, takže si jdeme hezky lehnout, protože ta náhradní guma, už jí došel ten tlak. Nebo něco, nevím, takže počkáme 2 hodiny, než otevřou a vyměníme nějakou lepší gumu, koupíme nějakou lepší gumu a když tak koupíme takovej ten kit, jak to zacpe tu díru. Yay! So you have to see the bright side. What bright side? This light is bright enough. Takže konečně jsme dojeli, jsme teďka v outletu, jsme v Orlandu na Floridě a mám extrémně radost. Teďka jsme v obchodě a je to mega dobrý. On potřebuje koupit nějaký věci, takže jdeme prostě v outletu a pak jdeme do hotelu. Jakože ty možnosti tady s botama a různě jako oblečením je neuvěřitelné. Koukejte, já nevím, jestli znáte Birkenstocky jako ty pantofle, ale look at these. Look at these. Já si tady musím koupit boty. Já jsem si přinesla sebou 4 páry bot. Jsem neměla. Ale když jsem dávala kufr a checkoutovala jsem, tak tam jsem měla 4 kila, který můžu přinést, takže já jsem milovník bot a dlouho jsem si nekoupila boty, takže si myslím, že bych si je mohla zasloužit. Nejdřív jdeme koupit příteli pantofle jedny a pak jdeme si koupit nějaký couple dunky. Tak nakonec musíme do hotelu, protože tam máme být v nějaký určitý čas. Že jsme dostali slevu od kamarádky přítele, takže se vrátíme pro boty později. Teďka extrémně prší, ne, to nevidíte, to je jedno, ale extrémně prší, no. Takže hnusně, tak jsme si řekli, že když jsme spali každý třeba 2 hodiny, tak bychom mohli jít na pokoj si trošku odpočinout. Tak, už jsme se konečně vykoupali, jsme fresh. Převlíkal jsem se do něčeho pohodlného a jdeme zpátky do outletu. Thank you. Wow.
Babe. Takže jsme tady, koukejte na to. Koukejte. Umírám. Zašli jsme se na jídlo a zapomněla jsem vám to ukázat. Jsme do vietnamské restaurace. Dala jsem si banh mi a přítel má ramen. A tamhle chceme ochutnat corn dog a možná si dáme bubble tea. Takhle to vypadá. Podle mě to mají takový jako mixy z Francii. Ale myslím, že ty bagety mají docela solidní. Na sapu nemají, ale dobrý den. Jídlo bez bubble teačka. Mám liči s tapiokou a grass jelly. Let's taste. Není to sladký. Guys, já mám takovou radost. Já jsem si udělala takovou trošku crazy koupy. On to nechápe vůbec. Absolutně to nechápe. Ale koupila jsem si kabelku malinkou. She's so cute. She's so cute, right? Takže už je další den. Guys, reálně je 8, ne, kecám. Je 6 ráno, protože jdeme do Universal World a musíme se najíst, jako dát si snídaní a ještě stihnout bus, protože nám tam jede bus jako zadarmo od našeho hotelu přímo a jede v 7.15 už. Vstali jsme budík na 5.30, stejně jsme vstali v 6 něco. Jsem úplně mrtvá. Já vím, že jsem vám neukázala tu kabelku. Já se tady učím dělat ty natáčky. Je to fakt strašný. Já se fakt zabiju. To mě úplně frustruje. Jsme ready na Disney World. Trpskecám. Jdem do Universal. Teďka jdeme dolů do lobby na snídaní. Můj přítel už tam šel napřed. A já jsem měla menší anger breakdown, protože mi neseděly vlasy a make-up mi nevycházel, jak jsem chtěla. Takže to se občas stává, protože jsme ženy. A ženy to mají na hovno. Zase tady mají všechno plastový, i talíře a takhle. A koukejte, tady máte normálně dělat nějakou mašinu na lívance. To je tak hustý. Prostě jako Amerika. Pochopíte to? Jsem tady na to dala talíř, takhle se to dám k tomu. Dala jsem si dvě klobásky a omeletu. A vypadá to možná trošku levně, ale koukejte. Cože? Vzala jsem si k tomu, tady mají takhle známý docela jejich burákový máslo a marmelády. Hele, koukejte. Tak to je hustý jako prase. Tak nic, tak to jsem měla nechat. Ta omeleta, nic moc, taková gumová mi přijde hrozně. Ty klobásky vypadaly, jak kdyby byly smažený. A můj přítel, mezi tím, co jsem dala nahoře, tak se udělal kamaráda, který mu je tak 12. Chápu to, ale ty lívance jsou dobrý. Už jsme tady, máme tady takhle pásky a lístky. Tady taky natáčí. Tady jsme si vzali mapu. Tady a jdeme teďka nejdřív k Harry Potterovi, protože tam jsou vždycky největší liney. Koukejte, lidi běžej. Zjistili jsme, že otevírají až 2, což jsme jako věděli, ale oni tam napsali, že jsou brzký vstupy do tohohle parku. A pak jsme zjistili, že ty brzký vstupy jsou jenom pro lidi, kteří tady mají hotel. A ten hotel stojí na noc přes 10 000, takže ne. Takže tady čekáme teďka s ostatníma lidma, kteří jsou, hej. Tady jsou taky chudý, ne. Víte, kolik jsme zaplatili za ty lístky? Pro 2 lidi a máme ještě takový ten express pass, takový ten rychlejší. Jsme utratili $800. 800. To je kolik? Třeba 17 tisíc? Skoro 18 tisíc? Cože? Takže tak. A možná půjdeme nejdřív na tuto, tady to je Hulk, takže půjdeme na to a pak půjdeme na Harryho Pottera. A všechno vám to natočím. Snad. Koukejte, co jsme našli. Wow. I think you look good. Yeah. Tady jsou takhle různý obchody. Fakt hustý a mně se hrozně líbí, jak mají ten prostě to téma a všechno to podle toho to jde. By the way, jsme byli na tom Spider-Manu. Já to myslím, že to budu dávat na TikTok, nebo zkusím dát nějaký záběry sem do videa. Ale ten Spider-Man byl asi nejlepší zatím. Jako to byl takový malý film, bylo to úplně super. Je extrémní vedro, je tady hrozně vlhko, takže jsme koupili tady to a můžeme to naplnit i vodou. What do we say, babe? Dobrou roku. No. I mean, Digby. No. I mean,
Prosím. I mean, pita bodu. Pita bodu. Pita bodu. Teďka jdeme na nějakýho Konga, King Konga. Bereme sebou vodu. Tak a jsme teďka na Harry Potterovi. Jdeme konečně. Tak, teďka jsme byli na té Hagridově jízdě a bylo to fakt hustý, bylo fakt hodně kruto přísný. A fakt mega se nám to líbilo, musíte na to jít, až půjdete. Koukejte na to, hele, to je neuvěřitelné. Tak a teď jdeme na pravý Harry Potterovský vlak. Oh. Teďka jsme totiž byli v Island of Adventure. A to byl jako jeden druh parku a do druhého teďka jdeme a jmenuje se to Universal Studios. Takže už jsme dojeli, nakonec nám nedovolili nahrávat ve vlaku, takže tak. Ale teďka jsme se objevili na druhé straně a má to tady vypadat jak Londýn a je to fakt cute. Jsme v Londýně jakoby a jdeme až tady. Koupili jsme si corn dog a churro. How is it? Dobrochuť. Já miluji churro. Furt si myslím, že jsou lepší v Praze, v Manifestu. Ta čokoláda mi moc nechutná. Lepší by k tomu byla Nutella, podle mě, anebo karamel. Tak, teď jsme u nějakého dalšího. A to je fakt hustý. Tohle se líbí pivu, příteli. To jsou to auta. To vypadá jak z pravý dílně tady úplně. Koukejte. Hele, mega hustý. Koukejte, tady to fakt vypadá jak v Londýně. No, možná trošku. Jsou tady širší silnice teda, no. Dál jdeme sem, mami. Tak a jedeme zpátky ten druhý park. Islands of Adventure. Tady to má takovej ten pravej look, jak ve filmu. Teďka se necháváme namalovat. Děláme si karikatury. Koukejte. Je to Lizzo. Vrátili jsme se z poutě, nebo z Universal. A nebojte se, v pohodě. Šli jsme tady do nějakého special, nevím čeho, masážního baru, nebo nevím. A koukejte, jo. Nevím, jestli to je totální placebo nebo něco, ale tohle jsou ty services, co oni mají, jo. Koukejte, na ně jako masírujou. A mají tady vlastně i takový vodní masážně, nebo nevím co, nevím, jak to funguje, ale přítel už to prej měl, je to dobrý. A takhle tohle prej dýcháme a je v tom, jako jsou to vitamíny a tohle vlastně máme. Je další den a hádejte. Přítel mě vzal na safari, kde takhle jako jezdíte. A koukejte. Škoda, že nemůžeme krmit, protože jsem viděla na TikToku, kde je krmí, ale já vám postnu nějaký videa, který jsem točila jakože takhle rovně, jako takhle vedle sebe třeba, abyste viděli, co tam je za zvířata. Ale viděli jsme velbloudy, bizony, nevím něco takového. A to fakt hustý a za chvilku budeme u zeber. A budeme moc vlastně krmit žirafy, na to se extrémně těším. Já sice nejsem dobrá ve zvířatech rozpoznávat, ale what is that? Is that a bull? No, that's not a bull. Jak to můžou udržet na té hlavě, chudáci? Umění přírody. Jakože vy to nechápete, oni jsou extrémně blízko. To je šilný a oni mají úplně nás jako u zadku. Vůbec nás neřešej. Prostě si jedou svoje. Ahoj, máš hezký účes. To si děláte se na můj jdu přes cestu. A tam je miminko. Koukejte, oni plavou ve vodě. A tamhle prostě jenom chillujou. U břehu. Wow. Tohle to je myslím ten emu, ne? To není pštros. Nebo je to pštros? Ne, to je emu. Koukejte na ně. Bobíci. Tomu říkám pštros. Ty krásy, kdybyste viděli, ty jsou gigantický. Fakt děsivý pták. To je emu. On ne. Přímo vedle našeho auta. It almost killed us.
I'm so scared. Oh, oh, no, no. What is he eating? Hey. Oh, babe! Kuky tak jsou blízko a jsou úplně klidný. Oproti těm ptákům. Nakonec ty žirafy prej teďka neposlouchají, takže nemůžeme krmit, tak se k něm můžeme vrátit později. Ale teďka jdeme do jiného parku, který je zadarmo, protože jsme koupili tenhle park, nebo jakoby jsme koupili stupenky na tenhle. A tam si možná podržím aligátora. A můžeme si pohladit víc těch zvířat nějakých. A můžeme krmit ptáčky a takhle. Hej, já se tak těším, guys. Tohle je možná pro mě lepší než Universal. Teď jsme v tom gift shopu, ale půjdeme pak ven hladit to a koukejte, tady je Albín. Úplně krásný. Wow. Koukejte, kolik jich je. Oni přesně ví, co se děje. My jsme dostali takhle párky a takhle jsme dostali tyhle tyče a budeme jako krmit. A oni přesně ví, co se děje. Koukejte. Wow, těch tady je hodně. Tolik jsem jich nikdy neviděla. Předtím jsem jednoho i chovala, ale oni nám zakázali to natáčet, takže tak. Ale jsou extrémně měkký. Jako čekala jsem, že jsou mnohem tvrdší, takový jako želva trošku. Ale jsou měkký, takže jdem na to. You wanna start? No, you start. Me? Yeah. Oh, I'm so scared. Oh, wow. Oh, wow. Ooh, this one is just like cozy. Ooh, oh, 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 what the? Light on. Ooh. Oh, koukejte na něj. Hele, on mě vidí. Koukejte, jak je to obří. You turned him away. No, I'm telling you, if he get hot, you go out there by the fan. Hezky! Jakože extrémně se potíme, jo? To je jako jedna věc. Ale jinak je to tady úplně nádherný. Ale tady jsou taky nějaký ptáčci. Ale musíme jít rychle tam, k tomu místu, kde můžeme se sáhnout na ty zvířata, protože já miluji zvěř. Takže guess what? Jsem v Praze a zapomněla jsem dotočit zase outro samozřejmě, ale nakonec jsem nešla pohladit ty zvířátka, protože hádejte co, začalo pršet. Takže jsme už jeli zpátky domů do Jižní Karolíny a pak jsme strávili krásný zbytek dnů spolu, byli jsme na Únikovce a prostě jsme si užili poslední dny a teďka jsem už v Praze samozřejmě, jak vidíte, ale za měsíc a půl přilítá přítel znova. Takže možná se mi tady v Praze bude natáčet líp. Já fakt jako absolutně nevím, jo. Pořád jsem s přítelem, tak vůbec nepřemýšlím nad natáčením videí, což je docela špatný, ale naučíme se to. Naučíme se to, bude to lepší a momentálně se procházím v Praze. Byla jsem na jídle, jsem extrémně plná, takže se potřebuji projít, aby by to trošku slehlo. Teďka mi kamarád řekl, že mám že jsem možná intolerantní na laktózu, protože se cítím fakt jako napuchla, jakože úplně nepříjemně. Anyways, doufám, že se vám líbilo video, i když bylo chaotický as always, to je moje klasika. A pokud se vám teda líbilo, tak mi nezapomeňte dát like a odběr a samozřejmě i zvoneček, aby vám neušlo žádný videjko. A sledujte mě na všech sociálních sítích a see you later. Napište mi, jaký chcete další videa. Bye.